Jan Hitzl, jednatel společnosti NanoGreen, byl u zrození několika úspěšných startupů a nyní se věnuje inovacím v energetice. Dobrý den. Dobrý den, díky moc za pozvání. Představte mi prosím ten váš biznis, tu společnost NanoGreen, čemu se věnujete? NanoGreen je součástí akciové společnosti NanoEnergies a zaměřujeme se, my jako NanoGreen, se zaměřujeme na obchodování, nebo respektive jsme obchodníkem s elektřinou. To znamená, že máme svoje zákazníky, máme něco kolem 4000 zákazníků, kteří od nás odebírají čistě zelenou elektřinu. Elektřinu z obnovitelných zdrojů, kterou na jedné straně vykupujeme od výrobců ze solárních elektráren, vodních elektráren nebo větrných elektráren, případně i bioplynky. Zatím za to jim platíme tržní cenu, takzvanou spotovou cenu, to znamená férově vykupujeme elektřinu na jedné straně a na druhé straně ji za tu samou spotovou cenu tržně prodáváme našim zákazníkům a našim spotřebitelům, kteří dostávají. Samozřejmě nemůžeme zajistit, že dostanou zelenou elektřinu, že ty elektrony potečou z té větrné elektrárny přímo k ním do zásuvky, ale můžeme zaručit, že jejich platby poputují přímo těm výrobcům zelené elektřiny. Jo, to znamená, ta finanční cesta je vždycky od zákazníka k tomu zelenému zdroji. Ačkoliv ta elektřina může být jako v tu chvíli z jiného zdroje. Tak, je to tak. Mezi náma ještě burza, která stanovuje ty ceny. Ty peníze jdou ještě přes ten trh jako takový, který je organizovaný operátorem trhu s elektřinou, takzvané OTE. A ty peníze jdou přes ně. Nicméně snažíme se na druhé straně co nejvíc podporovat ty obnovitelné zdroje. A vy jste zmiňoval, že to je spotová cena. A to je dneska velký téma, nebo poslední dobou, nejenom dneska. Co si pod tím můžu představit? Co bych si pod tím měl představit? Tak, co rozdíl, to, co si pod tím běžně člověk představí, a to, co bychom si pod tím měli představit, jsou z našeho pohledu teď dvě naprosto odlišné věci. Já na to narážím, protože jsem slyšel jako spoustu strašáků o spotových cenách, tak jestli máme možnost to uvíct nějak na pravou míru, nebo tomu, pojďme říct, jak to ve skutečnosti je. Pojďme se podívat na to, co to ve skutečnosti je. A pojďme trošku demystifikovat toho strašáka, který to možná je. Spotové ceny vznikají tak jako ve správném tržním prostředí vznikají z nabídky a poptávky. My tržní ceny, spotové ceny, česky tržní ceny, se stanovují na OTE, operátor trhu s elektřinou, jak už jsem říkal, a ten nějakým způsobem na jedné straně sbírá nabídky výrobců a na druhé straně sbírá poptávky obchodníků s elektřinou, jako jsme my, nebo přímých spotřebitelů, kteří spotřebávají tu elektřinu. Nějakým způsobem to napáruje, tomu párování se říká merit order, a tím stanoví cenu na každou jednu hodinu v jednom dni. To znamená, vznikne 24 cen po jednotlivých hodinách, kolik ta elektřina bude stát. Znamená to teda, když to jako hodně zjednoduším, mám fotovoltaiku, která je jakoby v podstatě výrobce energie, a když svítí sluníčko, tak té energie je přetlak, jakoby na výroba, a v tu chvíli se ta cena zlevní. A v okamžiku, kdy na druhé straně zapne celé město natápění, třeba ráno si jde vařit kafe, tak tam prostě ta energie se odebírá ve velkém množství a tím pádem ta cena je vyšší. Nebo je to přesně tak, jak říkáte, a je krásně vidět, když byste si proložil dva grafy, graf objemu spotřebované elektřiny v čase a přesto byste si proložil cenu v čase, tak je vidět, že tyhle ty dvě proměny mezi sebou velmi silně korelujou, jsou na sobě velice silně závislí a ty obnovitelné zdroje do toho vnáší trošku nerovnováhu nebo trošku ovlivňují ty ceny samozřejmě, protože jich je na tom, v tom objemu elektřiny začíná jich být víc a víc, díky bohu. A je třeba krásně vidět, že nastávají dny, kdy elektřina je na trhu za třeba 20 halířů kilowatt hodina, protože zrovna se někde rozfoukají v Německu větrníky nebo víc svítí, než se předpokládalo, a ta elektřina je extrémně levná. To znamená, ten přebytek té elektřiny, přesně jak jste to popsal, nám tu cenu velmi výrazně snižuje. Je fakt jako reálný dostat se na takhle nízký ceny elektřiny v rámci té hodiny, některý konkrétně. Já vím, že to se nedá říct, zítra ve dvě bude za 10 halířů ta elektrika, ale jestli fakt jsou ty výkyvy tak velikánský.
Protože teď jsme zvyklí, jakože třeba elektrika je zastropovaná na nějakých 6 korunách za kilowatt hodinu. A nicméně v minulosti to bylo třeba 2, 3, 4 koruny za kilowatt hodinu standardně, jako nějakou, nějakým fixem. Odkolik, jak moc se to odchyluje, ty ceny na tom spotu? Ty ceny se odchylují v řádech desítek, někdy až stovek procent v průběhu dne. A to znamená, existují hodiny v průběhu dne. Typicky nejlevnější hodinou průměrně, když bychom se podívali na letošní rok, tak je 3. hodina ranní, je standardně nejlevnější hodina z celého dne. Nejdražší hodinou naopak je 8. hodina průměrně. Ono se to mění v čase, ale kdybychom to zprůměrovali za celý rok, tak to je 3. je nejlevnější a 8. je nejdražší. A mezi nimi ten poměr je tuším něco mezi nejlevnější je tuším kolem 4 korun a nejdražší je kolem 8 korun. Mm-hmm. Takže je tam 100% nárost té ceny průměrně. Ale na druhou stranu se strašně často, a typicky třeba v neděli, se děje to, že ta elektřina je dopoledne a za korunu a ve večerních hodinách se vyšplhá na 8. To znamená, je tam 800% nárůst v ceně té elektřiny v průběhu dne. A vždycky se to odvíjí od té spotřeby, nebo do toho opravdu hodně vstupuje i ta fotovoltaika? Jak třeba, když se, dejme tomu, co jsem koukal, tak to OT si predikuje nebo přednastavuje ty ceny na následující 24 hodin. Je to tak. Je tam nějaká šance, že bych mě jako zákazníka, který třeba je na těchto těch spotových cenách, ovlivnilo to, že začne svítit sluníčko a OT s tím nepočítalo? Je to typický tržní princip, nabídka, poptávka. Když je něčeho málo, tak se to začne zdražovat. OT má, ono ty ceny nepredikuje, ono publikuje den dopředu, kolik ta elektřina bude stát, nakolika se podařilo OT dohodnout s těma výrobcema, nakolik se jí podařilo se souhlasit výrobce a spotřebitele dohromady, kde vlastně ten trh se ustálil na tu danou hodinu. Když ta elektřina, když bude větší a větší spotřeba elektřiny, tak OT musí poptávat dražší a dražší elektrárny a ty samozřejmě tu danou hodinu zdraží. To znamená, kdyby nám čistě hypoteticky vystřelila spotřeba někam vysoko a třeba tenhle ten problém se začal stávat v Británii, kdy v Británii v 5 večer začal běžet nějaký extrémně oblíbený seriál. Čaj o páté. Přesně tak. A všichni si k tomu šli uvařit čaj o páté a v těch 5 hodin zapli konvici a uvařili si ten čaj. A samozřejmě, i když se zdá, že ty domácnosti v tom energetickém mixu nemají tak velký vliv, tak ten vliv je díky těmhletěm spotřebičům obrovský. A mimochodem domácnosti stojí za přibližně čtvrtinou spotřeby energie v České republice. Je to přibližně stejně velký segment jako celý průmysl. To znamená, když se všechny domácnosti nebo velká část domácností rozhodne si udělat čaj o páté, tak to s tím zamává a tu cenu to logicky vystřelí nahoru, protože těch zdrojů je nedostatek a OT, protože to tuší, že tohle to přijde, tak musí poptávat elektřinu, která je dražší a dražší a dražší a tím pádem ta cena roste a roste. Tržní mechanismus, když je něčeho málo, je to dražší. Jak tohleto se dá nějakým způsobem využít, když jste jako se věnujete těm inovacím, tak jak se tenhle ten stav, kdy ta cena je třeba ve 3 hodiny, když to zjednoduším, levná a v 5 hodin odpoledne nebo v 8 hodin ráno, jak jste říkal, drahá, jak se dá využít v praxi? Dá se to nějak využít, anebo je to jenom prostě jiný model účtování? Tak, když se podíváme na ty ceny spotů, jak se pohybujou, tak když se vrátíme 2 roky zpátky, tak průměrná cena spotů, což znamená, že vezmeme čistě průměr všech hodin za celý rok, tak se pohybovala někde 0,89 koruny, což je velice nízká cena na dnešní poměry. Nicméně i v té době byly relativně nízké ceny těch fixních produktů, které mají tu cenu vlastně pořád stejnou. Letošní rok vychází někde kolem 6 korun průměrná cena toho spotu. Pokud s tím nic nebudu dělat a budu spotřebovávat rovnoměrně celý den, budu mít rovnoměrnou spotřebu přes den, tak skončím na těchto hodnotách. Ale to znamená se pro mě jako v porovnání se s tradičním účtováním jako nic zásadního nemění. Přesně tak. Já svým způsobem ty hodinové ceny můžu ignorovat. Já mluvím o tom, že ten průměr je udělaný na tom, že je rovnoměrná spotřeba. Každopádně ty dražší hodiny jsou v ty hodiny, kdy já budu spotřebovávat hlavně. To znamená, ráno vstávám, chci mít teplou vodu, chci mít vytopeno, chci si udělat čaj k snídani, udělat kafe a tak dál. To znamená, moje
nebudeme se bavit o tom, že to je čistě jakoby průměr, ale budeme se bavit o tom, že to trošku přesuneme do těch dražších hodin ráno a trošku do těch odpoledne. To znamená, pokud se bavíme o čistém průměru 6 korun za tenhle ten rok, tak tímhletím systémem, že to totálně ignoruju, se dostaneme do situace, kdy to bude o maličko dražší, dejme tomu 6,57 korun možná, něco takový. Jasně. No, ale co kdyby si to ten čaj neudělal o páté, ale udělal si ho třeba o třetí? To je skvělý nápad. Ve tři ráno je nejlevnější elektřina. Kdybych vstával ve tři ráno a dělal si snídani na 6 ráno, tak je to skvělý. A my jsme teď kolem toho dělali nějaký výpočty a počítali jsme, kolik tímhletím způsobem ušetříte. A je to naprostý minimum. Nemá cenu se omezovat a často i slyšíme, Evropská unie nám bude nařizovat, kdy si máme pouštět pračku a kdy si můžeme pouštět ledničku a kdy si můžeme dělat čaj. Tyhle ty zařízení jsou z pohledu toho spotu víceméně zanedbatelný. A v těch domácnostech, když se podíváte na jaký koláč spotřeby domácnosti, tak zjistíte, že něco kolem 50% energie se spotřebuje na vytápění domácnosti. Takže pokud máte domácnost, která je vytápěna elektřinou nebo tepelným čerpadlem, tak dává smysl se zaměřit na tuhletu část. Pokud máte ohřev vody elektřinou, tak dává smysl se zaměřit na boiler. Pokud máte domácnost, kde máte jenom televizi a občas uvaříte čaj, tak to, že se vám ta elektřina o maličko zdraží, na výsledném účtu za stolik znát nebude, protože ta majorita těch peněz, který odevzdáte někomu, bude vždycky bude za vytápění a teplou vodu. Takže kdybych dokázal vyřešit to, že se mi bude na základě levné ceny natápět, dejme tomu akumulační nádrž nebo boiler s teplou vodou, třeba v ty 3 hodiny ráno, tak tam bych jako mohl výrazně ušetřit. Je to tak, když byste vstal ve 3 ráno a zapnul si boiler a nechal ho 2-3 hodiny natápět, tak to je ideální způsob, jak ušetřit co nejvíc peněz. Samozřejmě sedíme u vás v Bloxonu, takže oba víme, že to nedává smysl. A my, když jsme přišli na spot, tak to byla vlastně první věc, kterou jsme začali řešit, protože ta možnost úspor, která je přesunem té spotřeby těchto silových zařízení, které ale mají tu skvělou vlastnost, že dokážou akumulovat tu energii, a já když si nahřeju ten boiler, tak z našich měření to vychází, že tam je pokles teploty uvnitř toho boileru někde kolem 0,2 stupně za hodinu. To znamená, za 10 hodin mi to poklesne o 2 stupně. Takže v okamžiku, kdybych to přinesl, když jsme už naťukli ten Loxon, do nějaký automatizace a já bych na základě těch spotových cen si vytahoval ty nejlevnější okamžiky nebo ty nejlevnější hodiny v tom 24-hodinovém, v tom dní, jasně, tak do těch bych soustředil maximální spotřebu tady těch výkonných zařízení, jasně, tak tam jako reálně potom ta úspora je. Ta úspora je obrovská, protože ten, já jsem mluvil o tom, že rozdíl mezi nejlevnější a nejdražší cenou je víceméně 100%, je dvojnásobek průměrně. A nicméně ten boiler se nahřívá nejenom 1 hodinu, ale nahřívá se nějakých 4-5 hodin, záleží od velikosti, u každé domácnosti to bude trošku jinak. A ty naše základní kalkulace, které na tom děláme na nějakých vzorových boilerech, typicky dražice 250-200 litrů, něco takového, topná spirála 2 kW, tak nám vychází, že ta úspora tím přesunem do těch nejlevnějších hodin se pohybuje někde mezi 30 až 40% nákladů jenom na tom boileru. Což není vůbec málo. Vychází to u nějaký domácnosti, která má boiler kolem těch 200 litrů, tak to vychází něco kolem 5-6 tisíc, tuším, za rok, možná úspora jenom na boileru. Jenom na boileru, jasně. Když k tomu připočteme vytápění a další věci, které třeba na těch domech můžou být, nabíjení auta a tak podobně, tak tam samozřejmě se to potom bude kumulovat. Přesně tak. Ono se dá akumulovat to teplo i do té domácnosti. Nemusí to být asi vždycky 100% příjemný, ale dá se ten dům vytopit přes noc. A minimálně v těch obytných místnostech. Já třeba v ložnici netopím, takže tam mám otevřený okno, zavřený dveře, ale zbytek domu si vytopím za levné noční ceny. A vím, že ten dům mi vydrží až někdy do minimálně oběda, lehce až přesahem do večera mi vydrží nahřátý.
A co já můžu udělat je, že zase přes obě typicky jsou ceny elektřiny relativně nízký, tak já si ho tam jenom jako trošku dotopím a natopím si ho na večer, kdy se vrací rodina a všechno mám připravený, takže rodina přijde, je to vyhřátý. A u toho topení samozřejmě záleží na tom, jestli topím tepelným čerpadlem nebo nějakýma přímotopama. Záleží na tom, jak kvalitně je zaizolovaný ten dům. Jasně, tam je spoustu proměnej do toho. Tam se to samozřejmě mění, ale víceméně ta úspora se opět pohybuje někde kolem 30 až 40% nákladů za topení, když to přesunu těch levnějších hodin. A dovedu si představit, že když bychom se nebavili o rodinném domě, ale o nějaké výrobě nebo o nějakém průmyslu nebo nějakým velkým objektu. Tak tam by ty úspory asi dávaly ještě větší smysl. Jako natápět 120 nebo 200 litrů vody je asi, jako na tom se dá ušetřit v rámci rodinného domu, ale natápět několik tisíc litrů vody v rámci třeba bytového domu nebo nějaký výroby. Máte s tím nějakou zkušenost? Máte už nějaký projekty, kde třeba se využívají tyhle ty spínání těch technologií na základě prostě těch cen, těch spotových cen? Je to tak. Obzvlášť na příští rok to bude strašně důležitý téma pro spoustu firm, protože svým způsobem budou bojovat o přežití spousta z nich. Velký odběratelé mají problém sehnat elektřinu na příští rok a bohužel spoustě z nich nezbývá nic jiného, než jít na spotové ceny. A tam samozřejmě ten problém nějakým způsobem musí řešit. U typicky třeba mrazíren, kde máme zase nějaký teplotní rozsah, se kterým můžeme pracovat, tak se s tou spotřebou dá hýbat v čase. Vlastně úplně to samé, co jsme si popisovali na ohřívání domácnosti, tak platí na mrazení nějakých skladů. A my už tohleto děláme pro leckteré firmy, že jim ovládáme tu jejich spotřebu. A zároveň my jsme i agregátorem flexibility, což znamená, že jsme subjekt, který dokáže těchto víc zařízení, který dokážou akumulovat energii, pospojovat dohromady a nabídnout to na vyrovnávání sítě. To vyrovnávání sítě zajišťuje ČEPS a dokáže tím řídit spotřebu a výrobu na síti, který musí být na energii sítě vždycky v rovnováze a on potom tyhle ty zařízení využívá. Nicméně to je jakoby jiný business model, jak využít to přesouvání té spotřeby nejenom na spot, ale vy jste se ptal na spot. Na spotu je to tak, že opravdu pomáháme klientům přesouvat do levnějších hodin tu jejich spotřebu. Jak je to fyzicky řešené v tuto chvíli? Máte nějaký vlastní zařízení, který tam ten mrazák zapne, nebo pouze poskytujete ty data na tom spotřebiteli? Už je vlastně, je to jeho v úzovkách věc, jak to vyřeší, aby se to zaplo v tu levnou dobu? My jsme tyhle ty problémy řešili sami u sebe, u svých domácností, jak to se automatizovat, aby jsme nemuseli stávat ve 3 ráno a štelovat tam topení a boiler. My se zkoušíme nějakým způsobem připojovat a v rámci partnerství s různýma výrobcemi, tak se připojujeme na přímo ty zařízení, nicméně to je relativně zdlouhavý proces a u těch domácností ne úplně efektivní pro nás. A to znamená, my se snažíme najít partnerství s firmama, jako je Loxon, kde dokážeme připravit ty data, které jsou potřebné k tomu rozhodování. A my jsme, konkrétně pro Loxon, jsme připravili knihovnu, kterou je možný si do Loxonu doinstalovat a ta poskytuje naprosto jednoduchý senzory, který jsou true-false a je to počet nejlevnějších hodin. Jestli se ta daná hodina, nebo jestli jsem teď aktuálně v jedný, ve dvou, až v 6 nejlevnějších hodinách, takže tam mám 6 různých sektorů, senzorů, který mi říkají true false. A když si chci nahřát ten boiler, tak já osobně si beru ten senzor pro 4 hodiny nejlevnější a ten mi říká, teď je nebo není nejlevnější hodina. Jo, teď je to okno 4 hodin, které jsou nejlevnější v rámci celého toho. Ono to není vždycky okno za sebou, ono může být chvíli ráno a chvíli večer. To se mění. Já jsem teď dělal jenom kalkulaci, samozřejmě se to dá nastavit i na různých tepelných čerpadlech a různých jiných zařízení se dá nastavit fixně, nabíjej mi nebo funguj od 3 do 5. Když to budeme dělat takhle fixně, tak to není úplně špatný způsob, jak to dělat. Dá se to tak dělat. Na druhou stranu, když to budeme dělat dynamicky a opravdu zjišťovat, kde je ta nejlevnější cena, tak se nám podaří ušetřit nějakých 15% navíc oproti těm fixním cenám. Takže se opravdu vyplatí využít něco podobného, jako máme my. Je to naprosto jednoduchá integrace. Stačí mi tam vlastně jedna jediná podmínka. Jestliže je tenhle ten senzor zapnutý, tak mi zapni boiler.
My jsme tuhle tu integraci, respektive ta integrace proběhla úplně mimo Loxon, my jsme o tom vůbec nevěděli. A je hrozně super, že prostě ta snaha, nebo nějakým způsobem ten trend prostě tyhle ty věci jako využívat a automatizovat je. A my jsme si dovolili ještě potom tu integraci maličko vylepšit a doplnit tam i hodinový vlastně rozpis po jednotlivých hodin, protože s tím souvisí jedna věc a to je vlastně nový funkční blok, který máme v konfigu dispozici od dneška. A to je optimalizér spotových cen, kde v podstatě pak, že ten uživatel toho systému Loxon bude chtít jenom ty nějaký základní data, například pro jeden, pro dva spotřebiče, tak může využít vlastně ty přímý integrace od vás, pakliže tam budou i nějaký složitější věci, tak už si může vytahovat od vás v podstatě ty hodinové rozpisy a potom nějakýma vlastníma rozhodovacíma logikama si to upravit, jak bude potřeba. Takže v tuhle chvíli jako můžu říct, že existuje funkční integrace mezi v podstatě Nano Green. A Loxonem, kdy v podstatě dokážeme si od vás brát ty data a využívat je. Skvělý. My z toho máme ohromnou radost, protože my pocházíme ze startupového softwarového světa a my jsme přišli do Nano Green přesně s tou vizí toho, aby jsme tu energetiku digitalizovali. A díky tomu, že ten rozptyl těch cen je už teď relativně velký a do budoucna se bude i zvětšovat, protože s větším podílem obnovitelných zdrojů v té síti se bude tenhle ten rozptyl zákonitě zvětšovat, tak ty spotové ceny začnou dávat větší a větší smysl pro ty lidi, kteří s tím budou chytře pracovat. Jak jsem říkal na začátku, pokud s tím nebudu pracovat vůbec, a budu spotřebovávat elektřinu víceméně tím standardním režimem a v drahý hodiny ráno a v drahý hodiny večer, tak samozřejmě tam žádný přínos pro mě nebude, ale ty lidi, kteří s tím budou umět pracovat chytře, tak to přináší jako enormní možnosti úspor. A co musím udělat pro to, abych s tím mohl pracovat chytře? Teďkon mám standardní prostě vyúčtování nebo standardní účtování té elektřiny, fixní cenu. A co pro to musím udělat, abych mohl využívat třeba tady těch výhod nebo těch možností, které nabízí ty spotové ceny? To je bohužel maličku komplikovanější. Na začátek, než se trošku ještě se pokusím rozebrat ty detaily, ale nejjednodušší způsob, jak se dostat ke spotovým cenám, je si pořídit fotovoltaiku a ten důvod proč je to, že potřebuju chytrý elektroměr s průběhovým měřením, s takzvaným průběhovým měřením. To průběhové měření není nic jiného, než že mi měří spotřebu v každou jednu hodinu a na konci měsíce to odešle obchodníkovi s elektřinou, čili nám ten elektroměr přes OTE odešle ty data nám a my se na ně podíváme a na základě toho vystavíme vyúčtování. To je nutnou podmínkou k tomu, aby se mohl chytře pracovat s tím spotem. Průběhový měření. Pokud mám standardní elektroměr a můžeme mu říkat hloupý, ten dělá jenom to, že kumulativně počítá elektřinu. Podívám se na něj v pondělí, je tam 10, podívám se na něj v pátek, je tam 20. Čistě jenom jako přidává a nikdo neví, kolik se spotřeboval elektřiny v danou hodinu. Nicméně kompletně celá elektřina, kompletně celá energetika funguje na hodinových cenách a je potřeba to nějakým způsobem do těch hodinových cen rozpočítat tu moji spotřebu a to se dělá podle takzvaného TDDčka, typizovaný diagram dodávky. A ten to na základě nějakého statistického modelu pro kohokoliv v České republice, kdo nemá průběhový měření, tak to rozpočítá do jednotlivých hodin. Mm-hmm. Nicméně, bohužel tady se dostáváme k tomu největšímu problému, když mám hloupý elektroměr a skočí mi to z 10 na 15, tak to, že jsem spotřebovával ve 3 ráno elektřinu, a mi vůbec nic neřeší, protože ten elektroměr to prostě počítá kumulativně a zpátky do hodin se to rozpočítá přes nějaký vzorec statistický a vlastně to neříká, kolik spotřebovávám v daný hodiny. To znamená, abych to mohl využívat, prostě potřebuju ten průběhový elektroměr, takže výměna elektroměru. A proč je to nejjednodušší s tou fotovoltaikou? Jak to s tím souvisí? Dobrá otázka, já jsem to maličko předběhl. Je to z toho důvodu, že u fotovoltaiky chtějí vidět jak distributoři, tak i operátor trhu, tak samozřejmě nějakým způsobem ČEPS chce vědět, kolik ta fotovoltaika vyrábí. A
podle aktuálně platné legislativy je potřeba ke každé fotovoltaice mít průběhové měření. To průběhové měření vám nainstaluje distributor zdarma, pokud máte fotovoltaiku, je povinen to tam nainstalovat a vy potom si svoji spotřebu i výrobu měříte po hodinách. A pak už jenom na vás se rozhodnout, jestli chcete jít s tím elektroměrem chytrým, jestli chcete jít na spotové ceny, to znamená, každá hodina bude mít jinou cenu, anebo chcete jít ke standardnímu dodavateli, který má fixní cenu a odebíráte a případně i prodáváte elektřinu za fixní cenu, která je daná tím daným ceníkem. Takže když nemám fotovoltaiku, tak musím vyměnit elektroměr a jakmile mám fotovoltaiku, tak v podstatě můžu tak ze dne na den v uvozovkách, jako když to zjednoduším, přejít na to řešení. Já bych ještě doplnil, když nemáte fotovoltaiku, tam samozřejmě ta cesta pořád existuje, jak získat ten chytrý elektroměr. Jedna věc je počkat, protože se mají u nás začít montovat od července 2024 pro domácnosti nad 6 MW, tak se mají začít montovat. A teď se uvažuje o nějakém urychlení tohoto projektu, protože samozřejmě ty ceny tomu trošku nahrávají, tak aby jsme je namontovali co nejdřív. Takže jedna věc je, buď můžete počkat, což asi každému se chce, a každopádně existuje u většiny distributorů existuje způsob, jak si ten elektroměr koupit. Zaplatíte 4 000 a ten elektroměr vám distributor přijede namontovat. Vymění vám ho za stávající. Bohužel vedle toho je nepříjemná povinnost platit provozní poplatky za ten elektroměr. Ty se různí, každý má nastavený jinak. Každopádně, když si porovnáte to, co jste schopni ušetřit na tom spotu, versus to, co stojí, a tuším, že u ČEZu stojí ten elektroměr 4 000 za rok, tak už to začíná jako maličko to mít ten elektroměr čistě jenom bez fotovoltaiky už začíná velmi ovlivňovat tu úsporu, který jsem schopný dosáhnout. Mm-hmm. Takže jako ta cesta tam je, ale je to mnohem výhodnější skrz, když mám tu fotovoltaiku. Je to tak. Je možnost potom třeba ty přebytky prodávat i prostřednictvím těch spotových cen? Je to tak. My, jak jsem na začátku zmiňoval, my od všech výrobců vykupujeme jejich dodávku za spotové ceny, a což jsou ty tržní hodinový. A takže možný to určitě je. Je naopak na tom spotu se začínají potom otvírat další možnosti pro automatizace, protože teď standardně platí na trhu takový pravidlo, když svítí, musím spotřebovávat, to znamená, udělám maximum pro to, aby se měla nastavený všechny pravidla, ať už v Luxonu nebo v čemkoliv jiným, aby veškeré přebytky byly utopený někam do nějakého zařízení, ať už voda nebo topení, cokoliv mám. Ne vždycky to musí dávat tržně smysl. Ta elektřina je přes den standardně dražší. To znamená, tržně a pro peněženku bude nebo někdy může dávat smysl to, že já tu elektřinu prodávám přes den. Nespotřebávám vůbec nic a v noci využívám ty levné hodiny, které jsou na trhu a dávám je do vody. Jakože se mi vyplatí tu energii, kterou vyrobím sám, rovnou prodat? Mm-hmm. A pak jí zpátky nakoupit za jinou cenu. Je tohle to jakoby reálný i pro obyčejného smrtelníka, když to jako řeknu? Určitě. Prostě tam jde jenom o tu automatizaci, o to rozhodnutí. Hele, teď se mi nevyplatí to spotřebovat, vyplatí se mi to prodat, protože v noci vím, že ta energie bude o třeba 100% levnější. Takže tím se dá ještě jako... Asi se na tom nedá vydělat, ale minimálně se dají snížit prostě jakoby celkový náklady za tu spotřebu. U některých domácností se na tom dá i vydělat, pokud existuje domácnost s fotovoltaikou, kde nejsou žádný tyhle ty silové zařízení na elektřinu, boiler nebo ohřev vody je plyn a vytápění je taky plyn, tak v tu chvíli se nad tím tak se dá vymyslet i jak nad tím případně vydělat, nebo existují možnosti, jak vlastně se dostat do plusu, pokud ta spotřeba té domácnosti není velká, což v tomhle případě nebude. Ale jinak platí to, co říkáte, dá se samozřejmě velmi významně ušetřit. A mimochodem existuje díky tomu velkému rozptylu těch cen, tak existuje vlastně v energetice se tomu říká peak shaving a je to z pohledu energetické soustavy vlastně vyžadovaná věc, že nabíjím baterku v nejlevnější hodiny a nabiju si v našem případě, jak jsem popisoval, za 4 koruny si nabiju a večer v 8 tu elektřinu můžu prodat za 8.
Mm-hmm. Jenom touhletou jakousi arbitráží jsem schopný vydělat vlastně 4 hodiny na kilowatt hodině, takže záleží od velikosti té baterky, ale můžu už na tomhle tom nějakým způsobem vydělávat. A samozřejmě potřeba do toho započítat nějakou amortizaci baterky, která se pohybuje přibližně kolem 2,50 za kilowatt hodinu. Nicméně v tomhle tom standardním modelu to vychází, že jsem schopný třeba vydělat na tomhle. Já teď, když mi nevyrábí solární elektrárna přes noc, tak standardně dělám to, že si nabíjím baterku přes noc. Solární elektrárna mi nevyrábí přes zimu, já si přes noc nabíjím baterku a spotřebávám ji přes den na tu klasickou spotřebu televize a tak dále. Takže tím se dají minimalizovat ty náklady. Prostě. Přesně tak. Tím zase odsunu i ty zbytky, o kterých jsme se bavili, že vlastně nejsou tak jako signifikantní v té spotřebě, tak ty zbytky přesuneme do té baterky a ta baterka nám to vlastně jako zhustí do těch 2-3 hodin nejlevnější v noci a já si je potom rozprostřu do dne už jakoby ty levné hodiny a v té svojí drobné spotřebě. Okay. Není to nic zásadního, ale dá se přetřit. To znamená, spotový ceny nutně nemusí být strašák, když se nějak chytře využívají. Ta největší obava těch lidí, kteří do toho trošku prokoukli, a já na rovinu říkám, že to byla i moje obava, když jsem naskakoval do spotu, byla taková, co se stane, když ten trh se utrhne z řetězů a ty ceny vyskočí někam nahoru. Což se stalo třeba v srpnu. Nicméně je potřeba si uvědomit, že ono se to utrhlo ze řetězů, byly hodiny, kdy elektřina stála i 20 korun za kilowatt hodinu. Byla extrémně drahá, ale celkově se ten průměr toho měsíce uzavřel na 12 korunách. A včera, abych se připravil na náš rozhovor, tak jsem si otvíral ceníky 3 největších dodavatelů. Jeden z nich má cenu 12 korun fixní na příští rok, na příštích 12 měsíců. A ostatní se pohybují někde kolem toho, průměrná cena je někde kolem, tuším, 8,50 nebo 8,80 za tyhle ty 3 největší. To znamená, uzavřu si s nima na rok smlouvu, že ta cena bude pořád stejně vysoká, bude takhle extrémně vysoká, jako byla v srpnu, kdy ta elektřina byla historicky úplně nejdražší. Na druhou stranu za říjen se průměrný spotový ceny uzavřely tuším na 4,20. A za listopad to vypadá, že skončí na 4,80. To znamená, je to pořád 50% úspora. A ten spot je v tom nebezpečný, nebo já naprosto chápu ty obavy, že to může prostě vystřelit někam do nějakého nesmyslu. Na druhou stranu my i přesně z tohohle důvodu, aby jsme nikde nikoho nedrželi, nabízíme měsíční výpovědní lhůtu, takže když ty lidi vidí, že to roste do nebes, tak je samozřejmě možný z toho vyskočit a vzít si klasický fixovaný produkt. Na druhou stranu, když ty ceny na spotu šly nahoru, tak ty největší hráči na těch fixních produktech přestali přijímat a ty lidi neměli kam jít a teď ty ceny jsou tak vysoko, že se to už nevyplatí. Jasně. A tam ty prostě špičky jsou jako krátkodobý jenom. Je to tak. Vlastně opisujem, když si představíme, že tam proběhne nějaký pík cenovej, tak my se spotem ho přesně opíšeme. A samozřejmě pro spoustu lidí to může být nepříjemný, protože prostě na tu elektřinu nemají. A může se stát, že jeden měsíc mají cenu za elektřinu 2000 a druhý měsíc to může být 6000. A spousta rodin, spousta lidí prostě to nemusí zvládnout. Jsou zvyklí na to, že mají 2000 nebo 1500 korun, mají u svého fixního dodavatele 12 měsíců a nejede přes to vlak. Ale na druhou stranu to, když vyjedeme na ten vrchol pomyslnej té ceny elektřiny, tak ono to zase znamená, že z něj velice rychle sjedeme a že ty ceny se zase vrátí zpátky tak rychle, jak se vrátí ten trh. Vlastně ten klasický fixní tarif dělá jenom to, že projede ten vrchol projede napřímo a jenom se zvedá celkově ta hladina. Průměr prostě. No. Ono je to klasicky vidět na cenách benzínu. Oni sice na burze už klesli, ale na těch benzínkách pořád nějakým způsobem zůstávají na stejno. Prostě oni se snaží nějakým způsobem ty ceny fixovat. To dělá velký dodavatel taky. Vlastně úplně to samý. My to opisujeme napřímo. OK. Já bych řekl, že to je mnohem, minimálně pro mě mnohem jasnější. Úplně asi už na závěr, nevím, jestli máme ještě něco co říct, bych se chtěl zeptat, jaký vy vnímáte třeba trendy v té energetice. Co si myslíte, že se stane prostě za rok, za dva? Protože teď jsou ty ceny skutečně prostě vyšponované, jakoby neuměrně, možná se to začíná postupně jakoby rovnat, ale ten trh už jako nikdy nebude takový jako před 3 lety. Co si myslíte, že se bude dít? Jaký jsou ty možnosti prostě využití? Jestli máte nějaký odhad nebo tušení? Manželka mi tuhle říkala, že
něco už nebude takový, jako to bylo před válkou, co zní tak jako staromódně, ale je to tak, ten trh se v nejbližší době pravděpodobně nevrátí tam, kde byl před válkou a kde byl asi i před covidem. My co vidíme, ta elektřina se dá nakupovat i dopředu a dají se nakupovat finanční kontrakty a dají se nakupovat až do roku tuším 2025. My tam vidíme, že ta elektřina neklesne za megawatt hodinu někde pod 180 euro, 160 euro. Pravděpodobně neklesne v nejbližších letech. To znamená, zůstane relativně vysoká, bavíme se 180 euro, jestli rychle počítám někde kolem 5 korun, 4 koruny, 5 korun se to bude pohybovat ta elektřina i v příštích letech. Aspoň takový odhad, samozřejmě nevíme, co se stane, ono to samozřejmě může vyletět strašně nahoru, strašně dolů a nicméně tohle to nějak jako střízlivý odhad těch trhů, tak jak to vidí ty trhy. A co se určitě zákonitě stane, je, že do toho trhu začne vstupovat víc a víc obnovitelných zdrojů, to už vidíme teď. Asi sami vidíte, kolik lidí kolem vás staví solární elektrárny, kolik lidí si dává fotovoltaiku na střechy. A ten trend bude pokračovat nejenom v těch domácnostech, ale bude určitě pokračovat i v tom vlastně jakoby B2B sektoru, kdy se objevují samozřejmě obrovský investoři, kteří teď na těch vysokých cenách vydělali velmi zajímavé peníze a samozřejmě ty peníze budou chtít použít na to, aby je reinvestovali do něčeho nového a samozřejmě obnovitelné zdroje a jsou jeden z hlavních způsobů. Kam je zainvestovat v rámci energetiky. Investovat do uhelné elektrárny už asi dneska nedává smysl. A tím, že na straně výroby přidáváme takového ohromné množství obnovitelných zdrojů, které se samozřejmě špatně predikujou, tak ztrácíme jednu důležitou možnost té sítě, která tady doteďka vždycky byla. A to byla možnost regulovat na straně výroby a rovnováhu na síti. A na energetické síti výroba a spotřeba musí si být rovní a v nějakých mezích si musí být rovni, tak aby nedošlo k blackoutu. Díky tomu, že jsme vždycky měli uhelné elektrárny, které se velice dobře řídily, dalo se ubrat, přidat podle toho, jak ta síť potřebovala, tak se nám to velice dobře řídilo. Tuhle tu možnost na straně výroby teď rychle ztrácíme. A my tu možnost řízení přenášíme na stranu spotřeby a my jako agregátor flexibility se začínáme zaměřovat na to, aby jsme byli schopní umět přesouvat v čase spotřebu. Jednoduše řečeno tak, když vyrábí obnovitelné zdroje, elektřina je levná, jsme byli schopní zapnout něco na straně spotřeby. V případě, že je síť v nerovnováze, že došlo k nerovnováze, tak aby jsme nahradili to řízení té rovnováhy ze strany výroby, aby jsme ho nahradili na straně spotřeby. Tohle je určitě nevyhnutelné to, co nás čeká, a tohle je vlastně ta digitalizace, za kterou my jsme přišli. A my jsme vždycky byla digitální softwarová firma, která se zaměřovala na inovace. Teď jsme se propojili s energetikou a tohle je něco, co my chceme dělat. Ještě zmíním poslední věc, která je s tímhletím určitě spojená. Díky tomu, že budou přibývat obnovitelné zdroje v té síti, ten rozptyl těch cen, o kterých jsme se bavili, tak se začne víc a víc zvětšovat. To znamená, ta elektřina v době, kdy nebudou vyrábět obnovitelné zdroje, tak bude dražší a dražší. Zároveň v době, kdy budou vyrábět obnovitelné zdroje, tak bude levnější a levnější. To znamená, ta elektřina může se stát, a vlastně už se to i stává, v některých okamžicích může být až zadarmo. Mm-hmm. Dokonce nastávají situace, kdy elektřina má zápornou cenu. To znamená, když si pustím mrazák, tak za to dostanete zaplaceno. To se už stává a s tímhletím, kdo bude s tím umět pracovat, tak na tom může extrémně ušetřit. To znamená, ta vize je taková, že ty domácnosti budou vyvažovat tu soustavu podle potřeby. Nebo respektive aspoň se na tom podílet. Budou se na to, přesně tak. Takhle bych to definoval, budou se na tom podílet. My už jako agregátor flexibility se zaměřujeme teď na ten B2B segment, kde tu síť pomáháme vyvažovat pomocí velkých zařízení na straně spotřeby, zároveň i na straně výroby, třeba jako generační jednotky, který vyrábí elektřinu, zároveň teplo, tak dokážeme zapnout ve chvíli, kdy ta síť je v nerovnováze. Nicméně víc a víc z toho se bude přesouvat na stranu spotřeby a tam my to musíme umět regulovat, jinak tu síť nejsme schopní udržet v rovnováze. OK, tak jo. A díky moc za rozhovor. Taky díky za pozvání.